Čau, já jsem Pavel Techlovský a účastnil jsem se prvního mistrovství České republiky v downtownu, který se konal v Rakovníku a podařilo se mi vyhrát. Tahle mistrovská trať tady teďka doznala určitých změn oproti loňským ročníkům. Mně se celkem líbilo, že vrchní část se trošku zpomalila a byla taková techničtější než kdy jindy a myslím si, že to dost lidí proškolilo. Zhruba uprostředku trati byla nová překážka step up, step down, která vystřídala vlastně takové schody z minulého roku, kde já osobně jsem měl docela problém, protože pod těma schodama byl prach a docela to tam klouzalo. A jezdím sem každý rok na tenhle ten závod. Vždycky se sem těším, je tady výborný běžití okolo a líbí se mi, že to prostě kvete, že to jde trošku dál. Myslím si, že i účast riderů tady byla fajnová, určitě byla i konkurence.